Já vás tady všechny zdravím, tohle je pokračování téhle série na 600 elo a aktuálně jsem na 529 a dneska tady mám jednu takovou zajímavou partii, kterou bych si tady chtěl projet. Byla hodně dlouhá, ale já tady projedu tak trošku v rychlosti, dělal jsem hodně chyb a vlastně soupeř dělal taky dost chyb, ale hrál líp, bych řekl. Ale myslím si, že je dost zajímavá, takže bych se na ní šel rovnou podívat. Tak, myslím si, že se na to můžeme rovnou teda vrhnout. Nejsou ty statistiky vůbec dobrý. Ty statistiky bych řekl, že jsou dost špatný z mého pohledu i z pohledu soupeře. Ale z mýho jsou ještě horší. Jako není to fakt dobrý, ale není tady, si myslím, zapotřebí probírat jenom ty dobré hry, nebo jenom ty hry, které si myslím, že se mi povedly. Game rating mám jenom 500. Fakt si myslím, že to jako nebylo dobrý, ale myslím si, že na to můžeme i tak podívat. Můžeme rád začít a začínám tady svojí klasikou. Nic zajímavého se tady vlastně neděje, z začátku je to dost takový typický pro mě. Já tady si zkouším udělat nějakou vidličku, ale i když král teda uhnu. Já jsem to udělal i tak, tady tohohle koně, až aby šel sem, protože si myslím, že pořád vyhraju věž. To se mi povedlo, vyhrál jsem tady věž, ale on mě tady začne jako tlačit. Já si vezmu jeho koně, on si vezme mýho. Povyměňujeme se takhle trošičku a to takhle teďka zautočím vlastně na to jeho král, což je očividně chyba. A on teďka běží sem a tady přichází vlastně moje první hrubka. A jdeme se teda podívat, proč to vlastně je. A hrubka to je vlastně proto, že on tady teďka má vlastně zadarmo tady tu vidličku, ale já si myslím, že to je až tak hrozný, protože ve finále jsem se tomu jako docela vyhl. Protože on mi teďka tu věž tady vzít nemůže, protože tady mám vlastní. Takže není to až tak příšerný. Já tady zkouším něco dělat, zase jsem prostě ztratil tady kámo materiál. Fakt jsem nehrál dobře, jo, podle mě to je absolutně příšerný a dělal jsem tady zase mám další hrubku. Jo, prostě to je. A teď se to jako začne fakt jako valit, teď tady na mě bude dělat takový obří nátlak, já jsem vůbec nevěděl, co tady mám dělat. Pořád mi tady dává šachy, vlastně můj jako nápad byl vlastně se tady nějak dostat taky tím střelcem, tady královnou a tady nebo tady takhle dát mat. Ale ten střelec mi tady v tom vlastně pořád bránil. A já jsem se pak prostě snažil se z toho nějak dostat, tím, že jsem tady dal takhle tu věž, aby ji vzal. A já jsem se tam pak tím střelcem dostal, ale on ji prostě nevzal. A vypadalo to se mnou fakt jako bídně. A vypadalo to se mnou dost bídně i tehdy, kdy vlastně on udělá hrubku. Ale ta hrubka pro něj nebyla vůbec špatná. Protože se vlastně stala jedna taková věc, kdy já jsem prostě udělal chybu a nechal jsem se vzít královnu. Já fakt nevím, jako co se mi tuhle hru honilo hlavu. A jako nechápu, co jsem si myslel prostě. Ale v tenhle moment jsem se tak nějak začal uvědomovat, že tuhle hru prostě nedokážu vyhrát. Leda bych se prostě začal zaměřovat na ten čas, kdy on vlastně vede o 3/4 minuty a nejsem ani ve vedení moc v tom čase, ale tak jako začal jsem se trošku soustředit na ten čas, ale prostě on mě tady pořád nějak šachoval, zase jsem udělal chybu, prostě nevím, pořád tady zase věž zadarmo. Já tuhle dobu jsem to fakt chtěl jako vypnout, já jsem to reálně neironicky jsem chtěl tady vypnout počítač na tvrdo prostě a jít si lehnout. Ale řekl jsem si, že to dohraju, zase mě tady prostě tlačí, já uhýbám pořád. Ty tady prostě přijde plejáda toho, kdy já prostě budu uhýbat na ty samý políčka dokola a dokola. Já se prostě takhle tím králem prostě motám okolo těch figurek, je to prostě mě pořád jenom šachuje. Teď si tady vytáhl střelce, ale on prostě ani neví, jak to ukončil, on jenom tak jako šachuje. Teď já chodím tady tam a zpátky s tím králem. A tady jsem konečně našel vlastně tak, co myslím zachránil hru a to tady ta vidlička. A on si nepokryl ani jednu stranu té vidličky a já jsem si vzal tu dámu. Ale teď tady mám vlastně problém jiný. A problém tady mám v tom, že on mi teďka se chystá tady takhle jít dopředu. Takže tomu teďka musím nějak zabránit. A jde mi dopředu i tady tímhle s tím a vlastně tady těma všema třema. Takže tam spěchám honem králem
a musím se tady prostě neudělat tady chybu, jo. To bylo fakt jako to nejdůležitější. A tady jsem teda chybu udělala, naštěstí to nebylo až tak hrozný, jako myslel jsem si, že je to při nejhorším jako tradenu toho střelce. A mně došlo, že já ho vlastně tradenout nemůžu, protože on tady má věž. Takže to bylo docela blbý, ale bylo to v pohodě. Momentálně mám 42 sekund, on má 30. Což taky je ještě docela vyhratelný, už má jenom 23. A už je to docela urychlený ta hra, já si teďka jako prostě vezmu toho střelce. A já se teďka nesmím hlavně zákat tou výměnou tady, protože on by to prostě jenom, nebo ne výměnou, prostě tím zadarmo běžcem. On by tady prostě jenom šel dopředu. Takže já zacouvám zpátky. A tady mi nedošlo, proč jsem asi tu věž tak dával. Tak jsem uhnul. A nedošlo mi, že já toho pěšce teďka vzít nemůžu. Tak jsem prostě šel na to jediný políčko, kde jsem mohl. A tady on udělal chybu, ale zase on měl 3 sekundy na hodinách, takže prostě jako masakr, no. Tady už je to prostě jenom nějaká dohra. A tady mu vypršel čas, jako měl jsem obrovský štěstí, že mu ten čas vypršel, sám jsem měl 17 sekund. Nevím, tohle byla fakt jako jedna z těch mých horších her. Bylo to napínavý, začal jsem normálně skákat do stropu, ale o to víc jsem byl vlastně rád za to, že jsem to ještě vyhrál, no, protože a taky už mi v podstatě, kdybych neměl ani tuhle tu věž, tak je to remíza, protože já prostě to byl jediný můj materiál, díky kterému šlo ještě prostě určit, že mám dostatek materiálu, abych tuhle tu vyhrál. Takže jako fakt jako si říkám, že tohle bylo hodně těsný, bylo to hustý a s tímhle já se asi i loučím a naschranou, vidíme se příště.